Ahoj, tak zase jednou z kina a dneska je to ze snímku Smrti hlav, to znamená, že zhruba rok po Antropoidu tady máme další film o atentátu na říšského protektora Heidricha. Tentokrát je to podaný maličko jinak, už jen proto, že ten snímek se do velké části věnuje právě tomu Heidrichovi, jaká je to osobnost, jaký byl v osobním životě, jakým způsobem vlastně vystoupal nahoru k té moci. Hraje ho Jason Clarke, myslím si, že ho hraje poutavým způsobem, nevím nakolik samozřejmě historicky přesnej, zas takový fanda do dějin nejsem, ale opravdu dokáže připoutat k tomu plátnu, pomáhá tomu i Rosamund Pike v roli jeho manželky, když je zpočátku taková opravdu pevná, neoblomná Němka, která věří v povstání toho velkého německého národa. A pak postupně sledujeme, jak se začíná děsit nad tím, jaký zvíře vlastně má doma pod střechou. Teprve později se do toho přidává ta druhá linka toho odboje, parašutisti, plánování atentátu, atentát a tak dále. Tato linka si myslím, že do toho filmu zasazená maličko, jako samozřejmě musí tam vejít, jo, asi žádným jiným způsobem, než tou smrtí Heidricha, tenhle ten film jako opravdu ukončit nejde, a to, že poznáme nějakým způsobem ty osobnosti těch parašutistů, tak to samozřejmě pomáhá k tomu, aby ten konec získal nějaký emocionální náboj, ale to, že prostě postava, která byla dosud středobodem všeho, tak v poslední, řekněme, třetině filmu najednou úplně zmizí z plátna. Je to takový zvláštní, jo? Ten film opravdu, nevím, jestli to šlo udělat jinak, ale myslím si, že ten snímek je takový roztříštěný. Rozhodně, pokud vás zajímá historie a třeba jste neviděli ten loňský Antropoid, tak si na to zajděte. Je to podle mě opravdu dobře natočený, je to sugestivní. Takový ty výjevy z toho, když tam prostě Heidrich nechává likvidovat nic netušící obyvatelstvo a odkopává se jako prostě to neskutečné zvíře, co v něm muselo být, tak to jsou opravdu velice působivý záběry, takže slabší povahy si myslím, že by to mohlo dost vzít i emocionálně tenhle ten film. Pokud vás historický dramata neberou, tak tohle to asi nebude nic pro vás. Za mě teda takovej mírnej rozpačitej palec nahoru. Někdy popřemýšlím, jestli se k tomu nevrátit a ještě tomu třeba nedat šanci. To je ode mě v tuhle chvíli všechno. Mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a zůstaňte napříjmu. I když je léto, tak do kina chodíme i tak. Čau.